Tak je 18 hodin 5 minut, začneme, vítám vás, můžeme říct kolegyně a kolegové, tak řekněme přátelé. Já se vám nebudu představovat, protože se tady asi všichni známe, což je špatně, jestli všichni známe, nebo to budou také lidé, kteří se neznají, to znamená lidé z veřejnosti. Částečně se to dá vysvětlit tím, že je pracovní den, v pondělí to bývá velice exponovaný pracovní den, ale můžeme tady uvítat i kolegy z ostatních stran nebo z ostatních zastupitelských klubů, které jsou na našem zastupitelstvu. Tím mám na mysli tedy především kolegy z koalice, která se zove vládnoucí. Uvítli nám, že jsme je nezapojili do kontextu té přípravy. Já bych to asi vysvětlil takto. V době, kdy padly volební kostky a získali jsme počet mandátů společný sotex, který vytvořil těsnou většinu zastupitelstvu naší strany, tedy menšinu, tak jsme také chtěli usadit svým asi neprofesionálnějším z hlediska minulé kariéry a odžitého kontaktu s médií a s jejich výrobou místo v redakční radě. Navrhli jsme pana doktora Šenkova, který byl dlouholetým šéfredaktorem denního tisku v 70. a 80. letech, který zakládal poměry vydavatelů, podílel se na založení velkého nového vlastně druhu typu média v roce 1992. A jeho profesní zkušenost, vzhledem k tomu, že má hodně času v penzi, se mohla vyplatit celému městu, protože by jeho připomínky nepředpojaté by asi posloužily prospěchu lidských dvojů. Poslali jsme odpověď, že se nám, tím mluvím tedy za vládnoucí koalici, že se nám toto aranžma líbí, protože jsme nebyli u toho. A že tím v podstatě dávají kolegové hned dopředu avizo, že tu besedu beru jako nátlakovou. Který je důležitý fakt, kdo tu analýzu dělal, nejprve zadal a zbavili se tím příležitosti v podstatě diskutovat o prospěchu tak závažného média, jako jsou tištěné elektrické noviny. Výklad dále nechávám k další věci. Já bych na úvod, než představím kolegy, kteří tady zastupují organizaci, že nám poskytla vlastně své know-how, to znamená procesní zkušenost se zpracováním těch analýz, tak bych vlastně jenom uvedl do kontextu vůbec tohoto druhu kritického tisku. Žijeme v době elektronické, že by říkal, že většina komunikace se už bude dít v těch enklávách, jako jsou společenství malých obcí k internetu, to tak není celkově, že u nás 6000, asi 200 obcí. Některé informační zdroje udávají, že 2/3 vydávají své tištěné obecní zpravodaje. Realita je taková, že teď v tomto dnešnímu datu je na ministerstvu kultury evidováno 2801 titulů obecních zpravodajů, což ale neznamená, že vycházejí, některé vůbec už nevycházejí a budeme se odhlásit, a některé třeba vůbec nejsou zase evidované. A nejsou to třeba občasníky, které se nemusí registrovat na ministerstvu kultury, nebo že mají pravidelnou prevenci. Tyto obecní zpravodaje mají spoustu problémů, zejména s tím, kdo je má vlastně dělat. Necelý 6%, v to počítají třeba zpravodaje městské části pražských částí, tedy, tak si platí profesionální agentury, ale ten necelý 6% z celého toho počtu. Takže všechno ostatní je vlastně na těch komunitách, které vedou obecní politický život v daném místě. A někdy to bývá třeba jenom pouhý starosta, protože víc lidí, prostě v té obci, kteří by byli dostatečně gramotní a kteří by na to měli čas a schopnosti nejí. U nás máme redakční radu, máme obecní zpravodaj, přesto jsme dostali k názoru, že ten zpravodaj by mohl být lepší, lépe vedený, že by mohl více sloužit české veřejnosti. A pane Trošenfeld vlastně o té analýze uvažoval už mnohem dříve. Teď po volbách jsme se odhodlali potom extempore s nepřijetím našeho nejlepšího vlastně zástupce do redakční rady, tak jsme se odhodlali tedy požádat organizaci, která se jmenuje Oživení a která ve svém skupu činností pro obecný veřejný život také dělá
obsahové analýzy těch zprávové obecní. Jenom bych podotkl, že ty obsahové analýzy jsou, když to byla 60, říkat, takže kolegové mají zkušenost, dělají kvantitativní obsahové analýzy, pak ještě druhá analýza, která samozřejmě mnohem náročnější a to kvalitativní, a tam bychom se dostali v podstatě mnohem do větších detailů, protože bychom se zabývali význam jednotlivých slov, když třeba starosta řekne, že pozice sabotovala na hlasování nějakou předlohu, tak bychom museli dohledávat v kontext té situace, abychom se dozvěděli, co to slovo sabotovala vlastně znamená, jak bylo řešeno a jaký vlastně hodnotící názor významový ten slovo nese. Ale to nebude řeči, my jsme prostě požádali kolegy, aby dělali ten základní výkon, abychom se měli něco vidět, protože těch 5 měsíců od srpna 2018 do prosince 2018 je pro mého názoru docela užitečný, protože tam se udály volby a ty ukazatelé, které nám povídají, jasně signalizují, že volby jako významnější lokální politická událost ovlivnila kvantitativní proporce, které kolegové představí. A já představím kolegy vlevo od dámy sedí Marie Zelenka, což je nejvyšší řídící z polku, který se jmenuje Oživení. A tohle je dáma, která vytvořila to obsahovou analýzu a jmenuje se Štráčka Trumdátová. A tím vám předávám slovo a to, kdo se se mnou tady bych měl taky rozdělat. Dobrý den. Já jenom rád se představit nás. Organizaci, která funguje už od roku 97, před několikátým předsedou. Těším, že jsme opět v Lipčicích. Minule jsme tady byli ještě s kolegou Martinem Kameníkem, který teď přesedla na Pražský magistrát a tady tam primátorovi. My jsme organizace, která vznikla původně za účelem nějaké propagace udržitelné dopravy a podobně. Postupně se kolegové přetavili v RIZE, protikorupční organizaci. V tom portfoliu témat teď máme hlavně veřejné zakázky na plánání s majetkem. A mimo jiné to téma, které rezonuje čím nejmenší obec, tím co rezonuje samozřejmě, to znamená hraniční noviny. Tomuhle tématu se věnujeme od roku 2006 zhruba, kdy jsme dělali tu první sérii analýz, na základě níž se dokonce změnil zákon v roce 2013 a přidali se tam, to už předvídám, tak to uvádím do kontextu a chtěl jsem ještě zmínit, že zdaleka na tom nejste tak špatně, může to dokonce dojít do takových hraničních případů, jako se stali teď před volbama. Doufám, že tohle nemá žádný případ. Obec Velké Kusilné, když jsem jmenovala, tak tam po 3 letech nevydávání si starostka řekla, že by bylo dobré před volbama vydat znovu. Zpravodaj se docela rozšoukl v barevné podobě asi 40 stránkové, kde upozornila na to, co všechno se v obci za poslední léta podařilo pod jejím vedením. Bez jakékoliv konzultace s radou nebo zastupitelstvem to vydala za obecní peníze a říkala tomu obecní zpravodaj, který vyváženě objektivně informuje o činnosti obce. Takže až do těchto propagačních vod to může dospět. No a já nebudu teda šát se už ubírat slova a těšíme se na tom diskuzi. Dobrý den. Já tady vám představím celkově náš projekt, jak se to teď vás provodají. My vlastně... Tak.
kritéria daná tiskovým zákonem, a to je, že jsou poskytované objektivní a vyvážené informace a zároveň, že je poskytnutý přiměřený prostor pro názor člověka zastupitelstva. V té dvojce je důležité to slovo přiměřený. Nikdo nečeká, že kdokoliv prostě, že tam může vás tady zastupitelstvo, kolik vás je to 15, nebo tak samozřejmě se nečeká, že se sebe bude naplněný nějaký názory tady prostě každého jednotlivého zastupitele, ale zároveň pokud vy pošlete jako zastupitele, vydavateli nějaký článek, nějaké zdraví, které se týká prostě toho, co se děje zrovna na území obce, tak je jeho povinností, aby ten článek vydal. A pokud se tak nestane, tak jedete podle diskového zákona, nejspíš jste tenhle ten proces už podělali, kdy po třech měsících prostě se snažíte, aby vám byla uveřejněna nějaké doplňující informace, pak zase čekáte a potom teda můžete jít k soudu, který vám dá s největší pravděpodobností na pravdu, ale je to celé zlouhavé. Jako vy například, jako když jsou volby a samozřejmě najednou ta opozice nemá přístup do toho zpravodaje, tak tady budete budou čekat na to, až si něco vypůjdete podle zákona, tak se může být pozdě. V tomhle době je to takové jako bezubé. Je to spíš možnost, jak to vedení jakoby školit a upozornit na to, že opravdu ten zákon jakoby stanovuje nějaká kritéria, který mi vlastně říká, že to naplňuje znaky média veřejné služby. Aspoň těch to vypůjde. Tak se ještě tady zastavila u dvou pojmů, kde je objektivita a vyváženost. Protože každý je docela často používá a využívají se opravdu v různých významech těch slov. A je docela dobré si myslím si upřesnit, co znamená. Objektivní informace, to jsou pravdivé informace, přičemž pravdivé není jenom to, že nejsou živé, ale pravdivá informace taky zahrnuje ten kontext, o čem se mluví. Což jsou právě příklady třeba v obcích, kde teda máte, dejme tomu, že prohlasuje nějaký investiční záměr a jediný, jakoby ta zpráva o tom je, co se teda udělá, jak to bude účastník, jak se za to odpůl a tak dále. Už se ale zaručí, že například vznikla petice proti, že tady byl nějaký který by souhlasil, že to prošlo těsně o jeden bod, protože vlastně nakonec tady na tom nepanuje zase taková shoda. A tohle to všechno se většinou vyloučí, řekne se jenom ten stav konečný a jako není to vlastně úplně ta pravdivá informace, protože pravda je samozřejmě ten širší kontext o tom, jak se to událo. Dalším charakteristickým znakem důležitým jsou uvádět zdroje, prostě uvádět v odpeci, berou ty čísla, odpeci se berou veškeré ty informace, dejte tomu, které tam předkládáme, nestrannost, snaha, prostě další, zaujatý a priori. Což je problém, kdy pak se dostaneme k tomu vlastně systémovým nastavení, jak fungují vydavatele a vydávání těchto novin, kdy ta nestrannost je vlastně už systémově hodně upozaděna tím, že například redaktorem je prostě člen té hlavní strany, nebo redaktorem je prostě místo starost. Pak samozřejmě jako se nedá přičítat, že ty zprávy budou úplně strané. A pak ta oddělena od názoru, tak je to důležitý moment, ty názory samozřejmě nemusí být vždycky objektivní a vyvážené. Fakta je to opravdu nutné, aby splňovali nějaké tyhle ty informační náležitosti. A dále ta vyváženost, což je minimální prostor pro relevantní názor, odstupňovaný podle politického společenského významu. Myslí se tím právě to, že pokud teda si dělá, dejme tomu nějaký velká investiční akce, takže tam je právě zmíněno, že třeba tady je opravdu početná skupina lidí, kteří s tím se nemají na to jiný názor, nebo mají názor na to jiný, že by se měli ty peníze třeba investovat někam jinam, že by třeba něco jiného a tak dále. To znamená, že pokud máte jednu nějakou jakoby, informaci o akci,
tak měly zaznít ty relevantní názory, které k tomu tématu zazněly. Tady se postupně dostanu k té naší analýze. Nevím, jestli jste se všichni koukali na naše stránky www.lasnatruba.cz. Tam vlastně uvidíte přesně, jak jsou tam označené, jak jsem vlastně já označovala jednotlivé kroky, které tady vlastně teďka podlušu. Celé to funguje tak, že to je prostě vytvořená aplikace, kam se nahraje PDF, které je do a teďka ta aplikace vás vyloženě vede pro to, aby se ty jednotlivé kroky vlastně označoval. Je to přesně, že se tady pan moderátor, je to kvantitativní analýza. My, jako tenhle ten nástroj vznikl proto, aby jsme co nejvíce odstínili naše subjektivní názory, aby se to co nejvíce standardizovalo, ta metodika celá nebo celá ta analýza, a aby opravdu ty kroky byly jasně popsané, tudíž vlastně výsledkem toho je, že teďka máme dejme tomu databázi několika stovek zpravodajů, které prošly stejnou analýzou a ta data jsou prostě poměřitelná. Můžete udělat žebříček mnoha měst, prostě všechny ty data, a to je ten výsledek a je to vlastně ten největší benefit celého podle toho nástroje, to není nástroj. Prostě jsme se snažili vytvořit nějaký nástroj, který můžeme systematicky ty zpravodaje hodnotit. Není to ani úplně ideální, ani dokonalý, je to prostě tak, jak to vždycky bývá, když se snažíme nějakým způsobem to popisovat. Základem je politická plocha, což jsou přesně ty informace zdravnice. My na to máme ještě velký manuál pro hodnotitele, kde je jasně napsané prostě, co do té politické plochy patří a co tam nepatří. Jsou to vlastně většinou všechny informace o akcích, které zaštítuje vedení, které financuje vedení, pak samozřejmě všechny tyhle informace o velkých investičních akcích, záměrech a tak dále. Zároveň se tam počítá ale například i jakýkoliv článek představitelů vedení obce, protože oni tam prostě mají samozřejmě mnohem snažší přístup a setkáváme se s tím, že třeba starosta píše básničky. Prostě se tam uvádí své básničky. A my to samozřejmě, když to není informace z hranice, tak ale my to do počítáme, protože na to způsobem se snažíme odstínit to, že tam je vedení, které tam má velice snadný přístup do toho zpravodaje, a pak jsou ty alternativní nějaké subjekty a názory, které se tam samozřejmě ještě odtlačí velmi těžko. Takže politická plocha je základ. Lidčínský bezpečnické zpravodaje, myslím, že jste byli přesně na průměru těch 30%, my si myslíme, že to je ideální. Zbytek prostě jsou informace o kultuře, o sportu, reklama, věci, které vůbec do té analýzy se vlastně potom nezapočítávají. Kromě toho, že samozřejmě ten celý zpravodaj je základ pro počítávání potom jako by těch například reklamy, kolik zabírá procent reklama. No, pak je tu teda velice důležité kritérium, a to jsou ta alternativní sdělení. Je to vlastně to nejdůležitější kritérium, kdy se snažíme určit, jak snadný mají po periodika přístup ty alternativní sdělení, ty alternativní názory. Zrovna v tomto bodě, když je to ten nejhlavnější, tak je zrovna i vidět určitý limit té metodiky nebo toho nástroje, protože existují dva názory, nebo se vedeme takový interní debaty, jestli teda alternativní sdělení by mělo být to, kde skutečně fakticky tam někdo vlastně říká nějaký alternativní názor, jedno jestli je z koalice, ze spolku, z opozice, ale už je to blíž té obsahové analýze, protože vy subjekty vlastně rozhodnete, že to teda patří do tohohle plochy. A nebo jestli by se tam automaticky měli vždycky označovat prostě jakékoliv články, jsou opoziční. Napsali je, jak by mohli podepsat opoziční politiky.
ankety, kde se vás jenom ptají, například, kam byste vzali návštěvu v našem městě, se byste na, tady, co byste jim tady ukázali. Nebo jiné otázky, co koupíte dětem k Vánocu. Jsou to prostě takové různé modely, jak vlastně držet ty opoziční subjekty a názory tak nějak platí. A buď to se najde samozřejmě někdo, kdo řekne, tady ta otázka není nová, a tady tam napíše teda něco, o čem bych chtěl mluvit, ale většinou ty zastupitelé to opravdu poctivě odpoví a my to pak neoznačíme jako alternativní plod. Protože se to prostě většinou vůbec netýká ty politiky a není jistý, že pokud by tam někdo chtěl být kritický, takže by tam ten názor nakonec byl opravdu odtištěn. My to vlastně nemůžeme jako si s toho vědět. Takže jdeme tímhletím náročnějším tím způsobem, kdy opravdu hodnotíme, čteme to, co tam je napsáno a podle toho, kdy to je většinou jako docela evidentní, že to je opoziční názor, nebo že to není sdělení, které souvisí s radnicí, tak pak teprve je to označeno jako alternativní plocha. Dobrý příklad je také, nevím, jestli sledujete pražskou politiku, ale například paní Kolínská byla třeba teďka v minulém volebním období hodně ve sporu, a to byla jako koaliční zastupitelka, jako koaliční radní. Ale vlastně prezentovala naprosto opoziční názory k vedení dopravních podniků nebo k tomu, jak by mělo fungovat plánované metro D. A vlastně tím by se, i když jako koaliční, opět byla označena jako alternativní sdělení. Druhým krokem jsou nebo kritériem jsou informace o budoucích rozhodnutích. To je kritérium to pozitivní a popravdě řečeno v tomhletom jsou většinou zpravodaje hodně pozadu. Jsou to vlastně informace, kdy teprve občanům jsou daná nějaké možnosti se prostě zapojit do rozhodování. Je to informace, že se něco bude dít, že se něco bude projednávat, je tam opravdu napsaný, přijďte, pošlete své návrhy. Prostě. Je to vlastně zapojování, to je ten participační prvek, v tom zpravodaji, který ten zpravodaj může nést a většinou nevyužívají, že jenom zpětně informují, místo toho, aby vtahovali toho občana vlastně do toho procesu celého, takového jiného aktivační kritérium. Seznam usnesení orgánů města, to tady třeba v Řečicích nebyly žádné tyto plochy, ale občas zpravodaje opravdu dávají prostě přehled usnesení jednotlivých, víceméně je to dobrý způsob, jak informovat, co všechno teda se dohodlo, když to někde zdlouhavě hledat, najde to prostě ve schránce společně s tím zpravodajem. No a pak jsou tady ty negativní kritéria. Jediný anonymní plocha, myslím si, že tady to nebyl problém v Řečicích, ale bývá to častý problém, a to jsou vlastně nepodepsané články. Základně by profesionálně novinářství přešla, kdy prostě vidíte, kdo ten článek napsal. Máš tam kdokoliv, to musí napsat starosta sám, je tam potím občas uvedeno jako by třeba jenom jako redakce, někdy tam opravdu není vůbec nic, je to prostě sestavené a vy nevíte, kdo to dělal. Nevíte, komu se máte ozvat, pokud by vlastně nějaká informace zaujala a tak dále. Poškodující forma, tak to si myslím, že je trošku téma od vás. Články, kdy to vedení ze své pozice nějakým způsobem prostě poškozuje konkrétně ty druhé strany. U vás je to tak, já takhle budu trošku přeskakovat, že to nevadí. U vás to vlastně byl hlavně ten článek, který vyšel kolem vole, který psal pan starosta, kdy vlastně hodnotí jako práci opozičních subjektů, což byl jeho názor. Bez toho samozřejmě, aby vám dal, jako, nemáte žádnou možnost jako vyjádření. Prostě to je víceméně jako z pozice síly. Tady nastoupí starosta, který si zhodnotí prostě to, jak tady teda všichni pracovali, bez toho, aniž by se ty dočtení mohly nějakým způsobem pozvat. Poškozující forma je i takové ty dovysvětlující informace, kdy je
nenechá ty občany, aby si ten názor dělali vlastně sami. To je pořád okolo jako jenom představování toho svýho názoru a uvádění to všechno na pravou míru, aby kdyby to náhodou někdo nepochopil, takže co si má jako by bylo místo. No a poslední jsou zmínky o vedení a tady pokud mám chybu, tady máme fotky. Jedno jsou fotky, jedno jsou zmínky. Hodíme to, že ne. Zmínky jsou, že jenom jdeme starosta, místostarosta a jejich jména. A když se projedeme v PDF, kolikrát tam vyjede ta zmínka, kdy tam o něj je referováno, to se počte, jednoduše sečte a napíše se to v té aplikace. Fotky to stejné, akorát se označí prostě fotky, kde je starosta a kde je co místostarostové. Tohle to všechno dohromady, potom vlastně té aplikaci překroustá algoritmus, který jsme nastavili, ta jednotlivé kritéria mají své váhy, třeba poškodující forma je jakoby závažný negativně, to se nám má asi hodnotu 7, no ale vlastně, jakoby vlastně je v tom algoritmus, který propočte dohromady ten index benefit, který je vlastně úplně takový ten celková zpráva o tom, že to je ten zpravodaj. To, co to znamená, posílá nebo škodí, tak to je spíš taková zkrátka. Víceméně index benefit znamená, že pokud je to na 50%, tak tam převažují prostě ty pozitivní kritéria. Získali více procent. Pokud je to po 20% hranicí, tak to znamená, že více méně převažují prostě všechny ty negativní rysy, které to tady má. No a index IROM, to je více méně to, o čem jsem mluvila. To je akorát v rámci těch pěti čísel, které většinou hodnotíme, tak je určitě množstvo alternativních názorů. Kolik jich tam je, jak jsou zastoupeny a jestli vůbec. Často je, že tady už jsou voličické noviny, tady už je víceméně výsledky vaší analýzy. To, co tam vidíte pod tím, doufám, že to může čistý ty procenta, ten průměr 2018, to jsou vlastně průměrné výsledky analýzy, kterou jsme dělali teďka v 2018 před komunálními volbami. Hodnotili jsme 65 největších měst. Takže tohle jsou jejich vlastně průměrné výsledky. Tady vlastně krásně můžete vidět, že právě například naprosto průměrné, něco vím, že se vůbec nemají. Já si to dostanu, to mám ještě rozepsané níže. A vlastně proč vlastně naše analýza nedopadla zase tak špatně, je to, že ty výsledky byly hodně. Ta jednotlivá čísla jsou prostě naprosto rozdílná. V tom indexu IRO, kdy máte 7 až 8%, jste vlastně dosáhli opravdu nadprůměrného výsledku, ale tak, jak že vidíte, srpen, září, říjen, to jsou zrovna volební čísla, tam vlastně měli se tam pár, byl tam vlastně maličký nějaký článeček, třeba o tom pozice, ale víceméně neměli jste šanci tam, kdyby jste zkoušeli, ale dokud jste rozhodně, nebo takhle, občan neměl možnost seznámit se s vašimi názory, jako že zrovna před volebním časem. Za to v prosincovém čísle, IRON 31,15%, kde vlastně víceméně to i odpovídá asi vašem teďka silovém rozlišení, kdy jste teda odpovídat, vlastně máte méně než vedení. Ono je nutné zmínit, že je jasné, že tady je vždycky jako má lepší přístup, oni přizpůsobit se, o kterých se musí informovat.
kontrola samozřejmě jsou v té exekutivě, takže vždycky je tam nějaký nepoměr. Každopádně jde o to, aby ty opoziční názory byly opravdu poměrně zastoupeny. Hlavně s tím prostorem nějaký měl. A tím dopadlo dobře i ten mix benefit. Jako opravdu Lipčické noviny na tom nejsou tak špatně, jsou mnohem horších zpravodajů. Opravdu s mnohem. A je to teda hlavně tím vysokým ironem, který teda samozřejmě tam má velkou váhu v celkovém těch hodnocení, tak jak to čítáme všechno dohromady, takže je jasné, že to hodně zvedá. Ale například také právě nemáte žádné anonymní články, ještě jsou podepsané, což taky jsou pozitivní body, přítomnost budoucích rozhodnutí a nízká propagace vedení. Tady se zastavím, mám to tady ještě v druhém slajdu, který je ale spíš takový jenom, jo, ne, tak nemám už další, no, takový ukrátující. Tak jak to počítám, ty zmínky a fotky, tak vlastně ve vašem zpravodaji opravdu jste dosáhli něco průměrných hodnot v těchto kritériích. Zároveň je to pravda, že tam je prostě několik článků, které jsou podepsané tím, že byly celé napsané představitelem, tedy starostou nebo jiným radním. A naše metodika a tato naše analýza tohleto vlastně nedokáže nějak zohlednit. Takže pokud, a samozřejmě se těžko dá říct, že se starosta bude velice často zmiňovat ve svém vlastním příspěvku o sobě, tím pádem ty zmínky budou prostě nízké, protože většinou tak, jak vypadají ty skutečně ty vlastné tropy, tak to tvoří, ty články jsou tvořeny nějakým editorem a nebo redaktorem a vlastně pořád dokola, tak ono měla starostou dělat to, které by dělal to, vyjádřil se k tomu prostě a vlastně nakonec vám tam vyskáčou ty zmínky. Je to u většiny těch zpravodajů, proto my tam tohleto kritérium máme, i když to u nás ve vašem případě teda vlastně nebylo úplně využitelné. A fotky vlastně jako tady vedení radnice nějak nevypadá, že by úplně exibovalo. Opravdu jsou zpravodaje, kde máte pocit, že starosta nedělá nic jiného, než jezdí po akcích a otvírá a přestřihává pásky prostě a je ve školkách, takže s tím nic jiného. To tady ze mě vedl váš příklad. Tady mám ještě další ukazatele, které jsou teď dostávné Lipčické noviny. Poškozující plocha, což je přesně to. Je to nadprůměrná hodnota, jsou to vlastně ty články. Já si myslím, že to je i to, co vás asi docela trápí, že pošlete článek a vyjde do prodělujícím nějakým článkem nebo dovětkem prostě od starosty či někoho jiného zvedení. A vy vlastně máte šanci potom reagovat i do toho až zase v dalším čísle, když to takhle má pěkně seřazený, že někdo si vyšle to vaše a pak okamžitě tam si řešit nápravu. A ještě se zastavím u těch budoucích rozhodnutí. Tady je vlastně jako... tak nakonec i tady v tomto kritériu jste nadprůměrní, v tom dobrém pozitivním slova smyslu. Ale myslím si, že třeba toto je hodně podceňovaný potenciál těch zpravodajů. Jako opravdu moc se to nevyužívá, je to možná i dané tím, že opravdu se tady vždycky jede na tom měsíční periodicitu a snažíte se jako spíš informovat o tom, o čem musíte a o tom, co bylo a už třeba jako úplně se přemýšlet o tom, co bude,
přijde ten plyn až pod nos, tak vlastně je to hrozně silný zdroj vlastně komunikace s těmi občany. A je škoda, že se to vlastně v této pozici moci se ty zpravodaje vlastně nevyužívají. Tak, zmínky, jo. A tady tohleto je k tomu organizačním věcem. Vy to vlastně máte tak jako klasicky špatně. Je to úplně opravdu tak, jak to většinou bývá, kdy nejsou rozlišené ty role jednotlivé a není posílána ta objektivita a ta nestrannost. Prostě nejsou ty hodnoty, které by ten zpravodaj nebo který ten vydavatel vlastně opravdu chce nést. A je tam snaha hlavně ty informace kontrolovat. Takže nakonec to většinou vypadá tak, že někdo teda dostane v popisu práce to seskládat, většinou editorsky přijde článek jakoby, a někdo to pěkně seskládá dohromady, pak to jde na radu, jakoby na vedení města nebo ke starostovi, který to zkoukne, jestli mu to přijde v pořádku, pokud to přijde v pořádku, tak to bude do tisku prostě a všem. Z toho je jasné, že ta objektivita a ta nestrannost samozřejmě dostává tímto pořádně na frak, protože nakonec je to politické vedení, které rozhodne, jaké informace mají být sdělovány. Ten statut Libřických novin to vlastně tyhle pravidla takhle zakotvuje. Ta redaktorka, která je ještě ke všemu příslušnice strany, což úplně ideální, lepší, když je to jako někdo nezávislý. Má spíš tu editorskou roli, ty články nevytváří, prostě zkompletuje to, co jí dojde. Nemá žádnou možnost vlastně do toho pořádně, do toho obsahu, vytvořit ten obsah nezávisle. A nemá ani kompetence samozřejmě šéfredaktorky, to znamená, že nemyslím si, že může tedy současné roli šéfredaktorka například odmítnout článek starosti, nebo tak. Zároveň máte redakční radu, které předsedá šéfredaktorka, což je vlastně tím, že redakční rada by měla být ten orgán, který to dozoruje, to, jak ta redaktorka vlastně naplňuje to, na čem se dohodlo, jakoby, že ty určitě noviny mají být, nebo jak mají upadat. Tak, je vlastně jasné, že ta dozorující funkce ty redakční rady je vlastně nulová. Nebo tím, že tam jste zapojeni jako opozice, tak je aspoň nějaká, ale myslím si, že nemáte opravdu, jako redakční rada si myslím, že nemá moc velké tady reálně pravou funkci, jako zase mluvila do toho, jak to bude vypadat. A tím, že je to propojené, tak samozřejmě chybí ten dohled. Nevím, jestli jste řešili například teda, že byl odmítnut nějaký článek nějakého zastupitele. Řešili jste to tady, nebo... Protože vlastně ta redakční rada měla skutečně jakoby řešit to, že si někdo třeba stěžuje na nějaký článek, to, že má pocit, že nebyly dodržena čítat pravidla. Všechno by to mělo na té redakční radě se vlastně zpětně jakoby kontrolovat, hodnotit, jakoby i třeba nějaké čtenářské poznámky a měla by to základní role ty redakční rady. Není to ani tvoření toho periodika, není to ani jakoby nějaké úkolování redaktora, ale je to opravdu dohled nad tím a zpětné hodnocení toho, jestli se zase dáš naplňovat to, co jsme si předpřicali, že by ten zpravodaj je měl vypadat. No a tady jsou poslední slide, ne, či poslední, to jsou návrhy na zlepšení. Mluvám, že to je z tého textu, to je vlastně z té analýzy. A je to vlastně jasné, z toho, co jsem říkala teďka před chvílí. Je to prostě posílit tu nezávislost té redakce, kdy opravdu, že redaktor by měl být ten jediný, který reálně odváží to komunikaci.
nám chodil sbírat nějaké informace, aby si psal ty šálky, aby nebyly jenom se skládané z toho, co kdo pošle. A zároveň tím bylo jasné, že by neměl být předseda redakční rady, která naopak by měla být nezávislá a kontrolovat jeho práci vlastně. A to, že si dodržují nějaká pravidla, která dejme tomu si přijmete. Tak jo, a to, co Lipčický statutu chybělo, tak to jsou určitě definování těch pravidel, řešení těch sporů. Tady vlastně to asi jako by, kdybych stal nějaký spor, nebo vlastně spor máte, mě by zajímalo, jakoby, jak se to vlastně řeší. Jakoby třeba na té redakční radě, vy teda řeknete, že nesouhlasíte. Teďka poznámka. Člena redakční rady máme od posledního volebního období, předchozích 8 let jsme ho neměli. Tak je vidět, že možná proto i třeba se konečně dostala jakoby vaše názory, ne, že bychom ho nechtěli mít, prostě nám nebyl umožněn. Tak to bývá. No a ty spory řešíte jak? Jako tady, když teda vy nesouhlasíte a teďka na té většině to se to řeší jak? Když nemáte žádný vlastně jako... Řeší rada v podstatě je spor, počkej, spor korektorů. Funguje jako redakční rada, kdy dostanou články a vyjadřují se podle mého spíš k tomu, že Vítám pana faráře Tomáše Cejpa, který tam byl teďkon také nedávno jmenován jakožto nezávislá pátá osoba. Jinak zbylí dva členové patří do vládní koalice. Takže teďka vlastně máte jakoby většinu teda? No, je to 2:2 a pan farář je tam jako nezávislá. Jo? Takhle to bylo. Můžu poprosit, že to hned nerozpřete diskusy, protože to je poslední sajt. Tak já mám tady vlastně jenom ten příklad, je to zprávě 6, takže to je zprávě ocené, ale to, co chci ukázat, je vlastně, jak vypadá podle nás ta dobrá praxe, jak to vlastně mělo být referováno o těch tématech. Tohle to je o nějakém náměstí, kde původně teda minulé vedení chtělo dělat architektonickou soutěž, současné vedení, protože tam byly nějaké petice a tak víceméně to zrušili a řekli, že se bude přidávat jenom trošku. Tady vlastně vidíte, že jako on si tam to vedení dá poslouchat, co potřebuje. Ano, tady máte starostu, tady vlastně jako vysvětlují, že teda dali na ty místní lidi, je to představitel prostě vedení současného. Ale zároveň prostě ten článek pokračuje s tím, že samozřejmě tady byla ta možnost architektonické soutěže, je to ten kontext. Mluví tady vlastně minulý, představitel vedení, který jsou české opozici, který samozřejmě říká, že si myslí, že ta architektura, nebo tady je to vlastně, že je zde zvědav, prostě, která to bude fungovat a nechci jít dát nějaký návrh na to, jak se to bude realizovat. Plus tady je další názor, prostě další opoziční zastupitelky, která zastupitelé, který jako není zase tak opoziční, ale je tam prostě zmíněn a tady je vlastně názor ještě toho správce, který se o ten areál bude v budoucnu starat. Je to prostě kontext, jako ten občan prostě dostane spoustu informací, může se jakoby rozhodnout, může zjišťovat další vklad, ví na koho se obrátit, kdo jakoby je nositelem těch jednotlivých názorů prostě. A vlastně s takovýmhle článkem můžete jakoby něco dělat a zároveň to vedení si tam samozřejmě dává svý, dá se tam prostě fotku, že s těma občanama prostě diskutují, prostě dali za pravdu, dejme tomu, takže jako neznamená to vlastně, že... Vždycky je to zase, já tam nevím,
ale pokud většinou stačí jít na zastupitelstvo a většinou tam si, že jde přehršil prostě návrh na to k jednotlivým tématům, víte, které jsou opravdu relevantní, které jsou někde to úplně menšinové třeba, nebo nemá cenu je prostě zmiňovat. A vy můžete poskládat krásně ten článek prostě z toho, že prostě je víc, jako vy můžete informovat prostě mnohem, mnohem seriózněji, objektivněji, když prostě zasadíte do toho kontextu. To je vlastně to, co my se snažíme dosadovat. Tak tohle může vzniknout na základě právě opozičního příspěvku, který je tak kritický, že ten redaktor ví, že vyvolá hned odpověď toho starosty, aby to vůbec zabránil. On se jako nechtěl napadat, tak řekne, co když udělám článek, bude vám to stačit. Ten pak názor tam zazní, tam ostatní názory a bude spokojení tam nějak všichni. To by měl ten redaktor proaktivně dělat a to většinou samozřejmě na to nikdo není. Tohle to je samozřejmě je to trošku složité, protože určitě nikomu by prostě tohle to bude dělat, což je třeba v malých funkcích samozřejmě jako reálný problém, prostě, to potom žádná. Ale myslím si, že když jsou právě některá taková ta velká témata, která se vidí, že se vlastně to hejbe celou obcí, víte, tak že to za to úsilí stojí, protože pokud máte jenom takovou tu stránku, kde vlastně prezentujete mateřský daný počet nějakých znaků a každý si tam může říct, jako, co chce, tak jako ano, jako, dostanete se třeba i na pěkná čísla v tom gironu, ale tohle to vlastně my považujeme jako opravdu za tu dobrou praxi. Takhle vlastně tomu občanovi dáváte možnost jako, vlastně se na to téma podívat trošku vlastně nadhledem, ne, že se tam teda bude plácat, že bude být dva názory proti sobě a to radši zavře s tím, že teda stejně o tom nic neví. Co taky mimochodem je odpověď na to, že všichni se bojí, jak to bude jako konfrontační, pokud tam budou ty opoziční názory přítomny v tom zpravodaji, ale to právě ta redakční práce vlastně odstíňuje. To je to, že ten redaktor zprostředkovává ty informace, je to, je to vlastně ten základní princip. Takže se často setkáváme s tím, že když někoho takhle zkritizujete, že to má moc té politické plochy, tak mají tendenci říkat, že tak my děláme naprosto apolitický zpravodaj. A to je protimluv. Dlouho jsme přemýšleli vlastně, jak to vysvětlit. Nejlepší příklad je asi na to, že slovo politika má dva významy. V tom anglickém smyslu je to politics, jako politika v tom smyslu politikaření. A policy je to politika ve smyslu, chceme být zelenější republikou nebo se zaměřit na budování škol. U nás se to bohužel slilo v jeden termín, kdy ta politika jako slovo má tak negativní konotaci, všichni mě vidí jenom politikaření. Tím pádem na začátku se vrátím, že to je politický. Zpravodaj neexistuje, protože všechno, co tam je, nebo minimálně těch 30%, to, co referuje o tom, kam se to bude směřovat, tak je to politická plocha. Já k tomu jenom dodám, že vlastně to vedení prostě zešlo se svým politickým programem, bylo zvoleno, jakoby nějakým počtem většinou, to jakoby nemusí být ani většina, že může to být poskladat koalice a tak dále. A vy potom máte možnost realizovat svůj politický program. Nejste jako nepolitický, samozřejmě. Starosta vlastně dělá politiku a pokud řekne například, že zpravodaj bude apolitický a myslí tím, že tam proběhnou informace jakoby od něj, tak víceméně je jasný, že ta prostě to stála ten stranický plátek, nebo ten se tam hlásná trova do vedení. Protože oni samozřejmě dělají politiku. Já jsem měl znovu slova, zkázal děkuju. Tak ta debata měla hlavu a patu a k něčemu byla, tak bych si dovolil rozjet na dvě části. První část obsahovou, to jsou ty výsledky, které převažují do vaší analýze. A pak jste tam k tomu udělali dověrek, který je vlastně organizační a který má vztah k dokumentům, které platí, jako je jedna z mělá redakční rady a podobně.
tady předtím, bych podotkl, že nás stejně jako s jiných obcí asi je ten tištěný zpravodaj, to tištěné médium důležité ze dvou důvodů. Jednak to má bezprostřední vazbu k nějaké demografické kvalitě, to znamená k obyvatelům města, v němž početnou složku obyvatel a spíše voličů tvoří lidé staršího věku, jimž elektronická média nejsou tak příhodná k tomu, aby je četli a informovali si z nich a dělali si názory a postoje. Tak tomu jenom, právě Praha 6, která se tady dělala velmi hodně zkoumalizovat prostě ten průzkum té čtenosti, tak zjistili, že na voliči jsou na to vlastně úplně stejný. Opravdu ten zpravodaj dokáže zasáhnout prostě veškeré věkové skupiny. A to je dokonce, i když mají, a to je velký měsíc v Praze, kde vlastně jako kdyby bez toho těch alternativních kanálů je mnohem více a jsou používané, tak opravdu ta čtenost toho zpravodaje je prostě vysoká i u těch mladších. A to je vlastně asi ten druhý důvod, že ta skladba těch mladých tam je takhle zastoupená vlastně asi vyváženě. To tištěné médium zřejmě svou podstatou a hodnotou vyvolává pocit autority. A myslím si, že když se to nedá spočítat, tak to je faktor, který přisuzuje vlastně těm sdělením možná vyšší hodnotu než debaty na městském Facebooku, tady v tom mediálním kontextu komunikačním, které město má, ať už je to jiný organizovaný zdroj, anebo jsou to další stránky, které máme jako alternativu. Tak, teď bych se vrátil k tomu asi, co považuji za podstatné, a pak bych vás teda vyzval, kdo vám nebyl prostor v debatě. Ten index, já jsem říkal, nejenom železo, názory nebo článek, tak
reagují, mají se výhodu toho, že znají, co bude v tom následujícím čísle, tak mají možnost včas reagovat a tím před čtenářem vlastně představit odpověď, která buď neboje úplně, anebo relativizuje tu kritiku. A teď nám poradíte, jak to ale udělat, když máme měsíční. A to, na co se reaguje, už může být za dva měsíce pase. To by byla vlastně zase iluze manipulace s tou diskusí. Jak z toho ven? Na jednu stranu chápu tady ten přístup, protože i když je nějaké téma, skutečně má nějaký časový průběh, tak ten měsíční to prostě nemůže stihnout. Já vím, že to pár hodin dělá na Facebooku, kde se tam debatuje, a přece jenom, když přijmeme to většině nevím, nebo autoritu, tak pro ty čtenáře je to hlavní podvěště, to hlavní divadlo. Jak se tohle toho, jak se s tím projeví vlastně? A ještě bych jenom se můžu k tomu přidat, a ještě přidat mi odprávět toho čtenáře. No. Já si nejsem úplně jistá, jestli tomu by toho správně rozumím. Jako vy vlastně mluvíte o těch vysvětlujících článcích, vlastně, které následují po tom, co prezentuje tady celé svůj postoj nebo svůj názor. Ano, jako, tady, kolega Šedl se zaměřil, dejme tomu, na kontejnery odpady. Tak má na to svoji informační bázi, podloží článek a nabídne tam svoje alternativní řešení s tím, že to, které se šíří a které se drží, tak je vlastně radniční řešení slabší. Jenže v tom tam starosta nebo kdokoliv jiný z úřadu zveřejní v podstatě reakce tady na to, kde ten původce je označen za člověka, který vlastně tomu to nerozumí, anebo reakce má lepší řešení, a to řešení už obsahuje část řešení jeho. Jo? To znamená, že si hrají s dimenzí těch podavatelů. A není to nejde samozřejmě nic dobrého, protože proto by to označilo za poškozující tomu, protože to prostě poškozující je. A víceméně, jako, dokud máte ten stávající systém, který máte, to znamená, že starosta se dochápu, že po závěrce vlastně dostane prostě k tomu a má dostatek času to sepsat, tak to jsme se pozorovali, to není systém. Tak on to je jako systém, to máte víceméně, to máte v tom stavu nějakým způsobem jako popsané, ale samozřejmě vy dokud jako se vám nepodaří prosadit, že právě nebude to vedení i přístup k tomu, aby mohlo jako dopředu kontrolovat, jak bude vypadat obsah toho zpravodaje, protože zprávě by to měl dát redaktor, ten je práce, kdo by se projedil. Tak bohužel tohle to prostě nemáte, aby to jako zpravstva neměl dělat, ale můžete mít samozřejmě říct, že to neměl dělat, ale jako to asi nestěje. A můžu se tady na to zeptat, když říkáte, že by to pan starosta neměl dělat. Máš pan starosta se hájí tím, že on za ty novely zodpovídá, je zřizovatel a že má právo vědět, co v těch novinách vyjde dopředu a ke všemu se dopředu vyjádřit. Tak je s tímhle bojovat. To je ten známý citát, že každá moc korumpuje, absolutní moc korumpuje, není nic, má absolutní moc na tým periodiky. Měl by sám pro sebe mít vůli si nastavit pravidla tak, aby teď po volbách, až probere eventuálně, tak aby to pořád bylo vyvážené, když jak jsem dal cis. No, to se právě snažíme, aby jsme stavili pravidla, které budou platit pro všechny stejně, bez ohledu na to, kdo na té radnici bude sedět. Což se teda zatím jako... Ten ideál, ten váš příklad, je to, prostě asi to nemá řešení, dokud nebudete mít redaktora, který když tam vidíte článek zajímavý na téma velký, který jsou kontejnery a nevím, tak si řekne, dobrý, tak s tím nějak musím pracovat. Buď to udělám takový článek jako té Praze 6, anebo řeknu vašemu kolegovi, tady na to nechám reagovat teda starostu, ale pojďte si to přečíst jako oba předtím a nějak jako spolupracujete, protože cílem není na sebe nepěte mluví, ale cílem je dát ten čtenářům jako alternativní pohled na svět. To vlastně ten pohled toho vedení, který tady je reprezentován, jako, to vlastně nikdo nezakazuje. Jako, samozřejmě jako vydavatel má odpovědnost podle zákona, jako, tak jak je to dáno.
zpravodajství prostě v té oblasti jako politiky. A je to vlastně takové, jaké zrovna tomu, že... Já jsem na to akorát vyzerat nějakým fištrolem, napadlo mě tečí Brno, kteří pochopili, že když něco budou kritizovat, tak se vždycky objeví ten druhý. Místo toho absurdu říkali, pane starosto, to bylo teda skvělý. Všichni pochopili, že je to hovadina, ale on na to nemohl nějak reagovat. Takže jsme mu vybrali ty karty. A to už je, že už vlastně začnete používat prostě nějaké tyhle ty diverzivní jako... Já na to zase tak úplně vážně, ono opravdu jako... Těch spolu je v tom, že je prostě kolik, že už tam nějak si to nebo. Já to bylo Martina. Martina má všichni. Můžeme teda přeložit si taky do doporučení, když je jako doporučení nějaká zkušenost je, aby jsme další čísle zase psali, ale ty kontejnery, já jsem to psal jinak, kterou bylo vzalována. V podstatě je otáky z čtenáře a jestli teda i vám zmínil toho současného hosti a to požívat systém, třeba na místu letu, kdybychom byl takhle prostě ten názor, že to byla tak skvělá a pak celá s tím věc článek taky šest. Takže třeba to by byla cesta, že možná tak nepřímo je doveden po obnovu, že se tam najde silný dole pro lidi. Jo, ale když si pohledat přijde takhle různorodný názor, pojďme za něj být vděční, já myslím, že já to chci číst, pokud ne, já to nechci číst příště, já jsem ale já ještě docela hodně jako důležité si třeba říct si tomu vedení, že oni tam nemusí být na věky, ty zatím teďka tady jste o jeden mandát, jako další komunální volby mohou dopadnout, to bude jiná na věky. A potom vlastně jakoby ty pravidla, pokud jsou vlastně podporují tu nezávislost, tak jsou vlastně prospěšný jako pro obě strany. Jako ten, kdo je teďka ve vedení, potom se může dostat si do té opozice a vlastně tím, že jako z toho zpravodaje se pokusíte vytvořit jako nějaký nezávislý prostě médium, které je pro občany především a opravdu se jakoby snažíte, aby ty občané dostávali informace a aby možnost nějak aktivně tady působit v té komunitě, tak vlastně nakonec je to výhodný pro všechny. Jako... Představte si, že tyhle ty ideální rady dáváte třeba vůči prezidentské kanceláři. Jako s něčím neuděláte nic, jako to opravdu, jako taky nemáte prostě partnera do debaty, tak jako... Já si myslím, že ten problém je tady ani ne v tom, jak ty nově vypadají strašně, teda vždycky jako samozřejmě, je to strašný produkt, nedůstojný. Ale ten problém je v tom, že tady existuje systém, jehož centrem je hodná převodová páka ve formě té redaktorky, která nikdy neudělá nic proti tomu, co teda se ten starosta. Jsou to absurdní věci, kdy se jí nakazují, aby si tam dávali fotky a já nevím, že tyhle záležitosti. A nepamatuju si za poslední pět let, že by vznikl článek, který podobný tomu, který tady byl popisovaný, že by to byl článek, který vznikl z iniciativy té redakce. Když chcete alternativní názor, tak si ho musíte napsat sám. Když ty oficiální názory, ty se tam dostávají via redaktorská činnost do Slovenska. Ale ten alternativní názor si člověk musí napsat sám, takže si ho tam prosadí. To nebylo, že ty dáváme jenom na věci hry. Já jsem se stal teď taky zastupitelem v Olomouci. Šel jsem tak jako s tím ideálem, s tím vedením, kdy sami se na nás obrátili na uživení před volbama s tím, že kritizovali, že to není ten přístup a tak dále. Je to jako se ve vedení, my se nepodařilo prosadit nějakou tu dobrou praxi, protože její hlavní argument byl, a co když vy tam napíšete, že primátor krade, pak já přece musím mít prostor na to reagovat. Přes tady tenhle malichernost jsem dostal dál. Já ještě nemusím pozornit, jako to je velice časté, že se smíchávají dohromady názory a fakta. Prostě jako názor nikoho, že tam prostě na něco má nějaký názor. Jako, že víceméně starosta je zvláštní, že opravdu má pocit, jako, že
aby vlastně vám na to nemohlo právě vlastně upravovat a vybrat se prostě, že je to použijete takovou nějakou satirickou formu, když se mu na to bude velice špatně reagovat a možná to pobavíte, pobavíte ten čtenáře, aspoň budou vaše názory číst o to víc. A druhý je prostě snažit se v té redakční radě, no. Jakoby opravdu se snažit ty články tam prosazovat a zkoušet třeba i pomalým kručkách ten systém, jakoby měnit. Ale evidentně teda, nebo aspoň co jsem zaslechla, tak starosta se teďka bude se měnit ten statut, nevím tomu asi, tak třeba bylo by opravdu skvělé, kdyby tam prostě bylo nějakým způsobem uvedeno, že zastupitelé na to mají prostě nárok na ty příspěvky právní, což tady chybí, ale těžko říct, jestli se to takový dá. A bude tam nějaký mechanismus, nevím, například bývá omezení jako počet slov, samozřejmě, který se opisnou, zvuky je třeba na webu a tak dále. Nějaká pravidla, třeba pro tyhle ty příspěvky, jako pomalu sálamo v metru, jako jít k tomu, že se tam některé ty principy prostě toho nějak posílit nezávislost toho, kterou zpravodaje i dostanu. Samozřejmě, pokud je redaktorka hrozně závislá, opravdu, že nemá žádnou jako nezávislost sama o sobě, tak vám asi žádné články takhle jakoby, redakční nesmutnou. Prostě to jako musí dělat někdo, kdo do toho má chuť, protože to samozřejmě stojí mnohem víc práce a to asi takhle jako je docela nebude fungovat. Petr, něco třeba? Ne. Abychom byli, nebyli nevstřícní, protože paní má titul šéfredaktor. Nějaký její
článeček z toho zastupitelstva, kde jakoby ukazuje, co se tam vlastně dělá. To nemusí být žádný velký článek prostě, ale nakonec jakoby k tomu si může vzít nebo máte zápisy z jednání zastupitelstva, které se dají použít, to nevím, jestli máte. Tak, vždycky se to může nahrávat, vždycky prostě vlastně, jakoby ty informace jakoby použití. A vlastně třeba jako opravdu jí motivovat a chtít pomít, aby třeba se začalo tímhle tím. Jako může myslit, že jí to třeba i bude bavit, jako způsob nic než jenom skládat, skládat jako ty články, které jí přijdou. A je to zastupitelka zároveň ten samý on, jak může reportovat? Jo, jo, no a ten problém, ale to je to systémový problém, tak já to zapomněla, a to je právě ten problém, že by redaktor prostě neměl být, aktivní politik. Já jsem teda kromě jiného od revoluce 14 lety noviny dělala. Nenazývala jsem se níž redaktorkou, redaktorkou. V životě jsem tam vedla svoji fotku a málo kdy starostu, a to jenom když vítal delegaci v Rakousku třeba. Jinak nikdy ne, jo. Když se tam fotil s Maruškou, nějakou Říkovou, Malinkovou, teďka, nevím proč teda, ale to jsem nechtěla říct. Tady třeba ona ta Batíková Anna, která toho starostu nepřeválcuje. Já jsem třeba napsala příspěvek malinký, že škola nevyvěsila prapory, když byly svátky. V 10 večer mi volal starosta, jako ale že s ní mluvil, s tou ředitelkou, a že ona to asi ale vyvěsila, ale jestli se to nějak zchumlalo, a jestli na tom trvám, aby to tam zveřejnil, ona se s ním prostě radí úplně o všem. Takže já si myslím, že kdyby je větší rady se stavěla na hlavu, tak ona ho prostě nepřeválcuje, aby to řekla. Teda třeba je v posledních novinách jednou, že pro od starosty. Proběhlo v dubnu setkání s občany. Já jsem tam byla, bylo nás tam asi 30 nebo 40. Bylo to docela zajímavé, padlo tam spousta kritických, i byl tam starosta, místo starosta, byl tam pan architekt Hofman, padlo se i o ty výstavby budoucí, to jsou ty budoucí věci. Bylo to opravdu, my jsme asi 2-3 hodiny. Přísahal starosta nějakému tam pánovi z diváků, já tak neznám všechny lidi, že z toho bude nějaký výstup, že to se píšou, tohle. Nic, on napíše, proběhlo setkání s občany. Proč tam nebylo to, nikde tohleto? To byl zajímavý článek a byla tam i ta Hana, se tam zjevila, fotila, pak se zmizela, tak to je ten článek, o kterém mluvíte. To je věc budoucí, zajímá to tady celý Lipčice, týkalo se to právě i obrovský výstavby, která tu má být. A nic, prostě v podstatě no, nic. Ale to je ten zpravodaj opravdu pak může plnit tu roli toho, že to hlavně i bude čtené samozřejmě. Ale tam jsem se začal dostávat zajímavé informace, vlastně tak. To jsem celá stránka o územním plánu, ale je to jenom citace zákona. Vůbec není, jak se bude týkat tady Lipčic, kdy se k tomu občany budou moc vyjádřit, kdy bude předložený ten územní plán. Tam právě to padlo kritika na to, tak starosta říká, aha, tak dobře, tak to teda rušíme ty závěry a bude to znova vyvěšený a znova vypsaný. Ale tady jenom celá stránka nebo čtvrtě cituje zákon, ale vůbec, že by se to týkalo Lipčic. A co, kdo, kde a jak, to tam není. Ale jsou tam dvě stránky vypsané čísla popisních volbách. To si můžou lidi přece někde přečíst. Na to jistce. Mají se ze zákona, ne? No já myslím, že čísla baráků ne, můžu upozornit, že budou volby, ale k volbám, pojďte volit a tak dále, to tam není teda vůbec. A to je důležitý, ale to tam není ani ty. Jo, jako teďka... Je to nejde, to jsou světový nové. Sám jsem do toho každého čísla napsal, napsali dvě spolkové dělali v podstatě.
šli do těch rozměrů, do těch velikostí, které jsme tady popsali. Ta reakce od nich na to byla ta, že vlastně oni tam začali dávat balastní informace, které nám jakoby zaplňovaly ten prostor, aby se dalo říct, tam už se nic nevědí. Klasický případ je ten soupis těch odpadů, kdy se nám na poustách zastělovalo, jak máme naložit s kašcem a s podobným odpadem. Toto je ten systém, který vlastně jakoby se vytěsní ten nepohodlný prostor, řekne se tohle to tam musí být, protože to je informace z radnice, je to bezpodmínečně nutné, aby se to ty občané rozvěděli. A navíc se tím vychází vstříc přání velké části obyvatelstva Linčic, což je vidět ve facebookových diskuzích, který by si velmi rádi přáli, aby tady vůbec žádná politika neexistovala. Aby prostě přestane se bavit o politice, budeme se bavit o tom, jestli tady máme vysvětlené právníky a jestli se nám tady dobře žije, ale s tou politikou. To je milie, v kterým se pohybujeme, a to je milie, v kterým pak ta šéfredaktorka, redaktorka, ta chudá dana, jako je stačená mezi ty mící kameny, které ona ráda vyhoví, protože je to tak strašně pohodlný. Já k tomu řeknu jenom pár věcí. Ty lidé se vlastně ani dokážou představit, jak to ten projekt, který by byl, dejme tomu, jako podle toho systému, jako dejme tomu objektivnějšího, jako to. Kdyby to nakonec nebylo objektivnější, nebo to samozřejmě vždycky záleží, jak to všechny ty tvoříte, ale vůbec to tak nemusí být. To jsem se právě snažila ukázat tím posledním slidem, že nakonec je to naopak jako to vlastně je vlastně pravda komunikující jako ty konflikty, protože vy nemáte jenom tady ano a ne, prostě proti sobě dané, ale prostě tvoříte, jakoby, snažíte se to prostě zasadovat do kontextu, vysvětlovat, dávat opravdu ty informace, aby si ty lidi, ty názory mohli a vlastně dát jako podporu pro tu debatu. Jako ono to je pak těžké v případě, kdy někdo debatovat, někdo debatovat nechce, jako, to pak samozřejmě jako je těžké jako nějakým způsobem vnitit, ale to třeba ten je, říkají, že by to nechtěli, ale je dost možné, že jako ten by se ten nakonec se jim líbil, to jako nikdy nevíte. Dopředu, když si to tedy ty nevidí vlastně, tak většinou nedokáže říct, jestli se jim to udělali nebo ale je pravda, že pokud třeba pak máte prosím, co je čisté, kde prostě bylo opravdu vlastně několik, hodně se na předchozující plotka, takže vlastně víceméně to vypadalo jako hodně konfrontačně. Takže vy napíšete článek, starosta na to reaguje, prostě pak zase. A je to vlastně vyhrocené. Tak jako nakonec ten výsledek z toho zpravodaje je opravdu jako, že tohle to mi nechce říct. Tak oni se tady prostě hádají jakoby písemně přes zpravodaje. V tomhle tomu je pak důležitá vlastně toho redaktora. Jako, ten systém, který jako právě se snažíme jakoby prezentovat jako dobrou praxi právě si bez veřejných médií to, že tam máte nikoho, kdo jako ty informace vlastně zpracovává a předává a jako nenechává se tam jenom mluvit prostě jenom ty hlavy, ale nějakým způsobem se prostě snažíte to udělat do širší souvislosti. Vědomujete si do toho, které je to vlastně. Znáte místní periodiku s Českou televizí nebo Českým rozhlasem, tak to je, když starosta má vliv na obsah toho periodika, a to ještě v té dobré pozici, že by byl po závěrce, tak to je, kdyby premiér chodil před událostma a říkal, že tam bude to nebude. Proto máme Radu České televize, která zpětně dohlíží na redaktory, jestli to se lepší. Vy vlastně potřebujete jako přesvědčit trošku
praxe, jak jste ji tam napsali, že se to tedy koná podle zažitých pravidel, bude pokračovat po zbytek komunikace. Takže kdyby argumentoval proti starostovi stejně jak argumentuju na vedení města, je to, že ty pravidla mají sloužit do toho špatného počasí. Špatné počasí přijde, až budou nějaká konkrétní konfliktní zakázka, změna těch plánů, anebo volbu. Paní
Profáčová totiž byla z pozice redaktorky zaměstnané z úřadu na postu kulturní referent. Je to tak? No, nebyly to jednoměny, ale veškeré jiné organizační záležitosti kultury. Tohle to bylo zrušeno, tato pracovní pozice, a vlastně současná paní šéfredaktorka noviny městu zajišťuje jakožto externista, jako OSVČ, který refektorovává svoji práci. A za doby, kdy právě se paní Hana Chtavě do té situace dostala, tak se právě zavedlo, že i noviny se dostávají do schránek povinně každému, označí to Česká pošta. Dříve jste si je mohla koupit za 5 korun v potravinách nebo kdekoliv na úřadě na poště. Co nastoupil pan starosta, tak se to zdává právě. A je to právě z mého pohledu z té pozice, že právě pan starosta to používá jako formu právě své prezentace, aby se to dostalo k co největšímu počtu občanů a mohl tam vlastně referovat o tom, jak radice pracuje, jak všechno funguje, jak se všechno tvoří, investice a tak dále. Takže to jako větší možný zpravodaj opravdu roznáší takhle, takže no, jako zpoplatnění ne, no, oni jako nemyslím, ale chci říct, že navíc teda současná redakční rada, fungujeme teda spíše jako ta redakce, ne jako ta redakční rada, kdyby jsme dohlíželi na to, ale funguje to tak, že vlastně 15. dne měsíce je uzávěrka na další číslo, kdy se uzavře teda u šéfredaktorky příjem článků. Ona nám je následně během 2 týdnů rozešle, co se jí sešlo, co by asi měl být obsahem. A je to vlastně popěšně, máme akorát tak jako odhalovat nějaké závažné překlepy nebo datumové nesrovnalosti a podobně. A víceméně pak se k nám dostane článek, hotové PDF-ko už se skládaných článků, s obrázky, se vším, což dělá vlastně jenom ona. A dostává se to k nám v situaci, kdy to má zhruba jít za pár hodin do tisku. Dostává se to k nám s douškou, rychle prohlédněte, za to je ráno a je tam přiléně ve 14.00, to odchází do tiskárny. Což jsem teda říkala, že i tohle aspoň bych chtěla změnit, aby jsme na to měli aspoň 24 hodin, protože není pak šance jako reagovat na něco. A my se teprve v této pozici vlastně dozvídáme, jestli třeba tam nějaký článek nebyl zařazen, anebo jestli ho vyřadil někdo už předtím a neposlal nám ho ani do té skupiny plánovaných jakoby témat. To se vlastně jako z 9 členové většině rady nemáme šanci dozvědět, protože tohle to všechno je jo, v moci. To není problém, se dozvíte na autor, že tady to posílá. No ale to autor to pošle většinou rovnou šéf, jak to chce, protože ona je ta uzávěrka, ona přijímá ty články do uzávěrky, takže on to posílá rovnou. Jo, ale teda to ví, jestli mu to vyšlo, ale nevyšlo. Jo, tak on to ale vyšlo. Ale vyšlo, když to číslo vyjde. Mně to nevyšlo. To jako, já jsem to teďka psala jako připomínky, že jo, že bychom rádi věděli, jako, když dopředu přece šéfka rozhodla něco trošku z materiálu nebo veřejným, a jaký čísla, co to konkrétně je, ale to má na to mohla reakce. Oni by si měli sednout a minimálně hodinu si o tom povídat, říkat to předem a pak se sednout jako ta redakční rada a ne si to posílat mailem a to znamená to mluví a nemůžu k tomu nic, přece se vyjádřit. Ne, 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 protože paní šéfredaktorka razí v teorii, že je to ztráta času se scházet v dnešní uspěchané době, ještě jako když vychováváme děti a máme zaměstnání a takový, že to všechno stačí potom e-mailové komunikaci a prostě tak. No. Thank you.
Ne, to je spíš jako, jestli říkali, že už máte jakoby řadu těch priority, tak když si tady to sledujete, by jsme třeba si dozvěděli, že všichni novely mají rozsah nad standardní nebo naopak. Ne, máte to průměr. Ne, já jsem to si říkal, počet stránek. Počet stránek je úplně jako, že máte úplně normálně průměrný a jako by akorát ty extrém, když by to máte 80 strán, tak to si jako pamatujete. Protože to už dáváte po stránce, tak to není 80 strán je jako extrém. Myslím si, že zbytečně samozřejmě. Ale pak se snažíme třeba, jako jsou tady lika, která mají jako, nevím, 70% reklam. Třeba 10% je politická plocha, jako, a zbytek jsou tam nějaké ty informace okolo. A vy si pak říkáte, tak jako, má to do cenu, to si jako posílal vlastně reklamy letá jako třeba do schránky, jako by to, jako to pak většina říká, že takový ten schrán, který jako by asi možná ani úplně vycházel. Ale to jako vůbec není váš problém, co se týče počtu schrán, to máte jako by 24, ne? Ne, 12. Tam je vlastně jenom o to, jestli se tam vejde už tím téma, tak tady chcete vyšit, a jako na to máte financí, o to hlavně jde. To ne, ale jestli máš něco přijmout tady návaznost, to je dobré, takže ne? Ne, já jsem tam chtěl vydat k tomu samotný reakční rady. Na dostupnosti proběhla velká diskuze o tom, jakým způsobem honorovat lidi, kteří se účastní komisí a právě i reakční rady. A v podstatě tam vznikla iniciativa, že vlastně komise by měly být honorovány v případě, že se budou opravdu fyzicky účastnit jednání. Takže vystoupila paní šéfredaktorka s tím, že by se to mohlo znovu jmout tak jak čína, než tam to není třeba. Tak jenom takový to. Co my? No, to byla ta věc na diskuse. Pan starosta na to řekl, že si to máme. Když je problém, ten se odloží a vyřeší se někde mimo veřejnost, mimo zastupitelstvo. Já jestli na to můžu odpovědět, pan starosta to řekl, že si to máme na dnešní radě rozhodnout, jestli se teda budeme scházet a dostat ty peníze za ty schůzky nebo za ty e-mailové. Takže jsme se následně na to sešli, nicméně to byla schůzka, kdy přišel můj plakát na oživení, na tuhle tu besedu a víceméně to provozní téma, kvůli čemu jsme se sešli, jsou to odměny, se trošku upozadilo tím, že z toho byl velký třes, že hodláme pořádat takovouhle besedu, takže vlastně jsme se k závěru ani nedostali, což došlo mi až potom doma, že jsme vlastně nevyřešili to původní, kvůli čemu se ta reakční rada scházela. Jako. Tak bohužel se tak sešlo zrovna jako do tomu věna. Známení o tom, že budou dělat oheň u řeky, tak o tom bude diskuze tohoto typu. Tady jeden spolek se rozhodl, že si nechá zpracovat nějakou analýzu něčeho, co se mu zdá důležitý a okamžitě z toho vnitřne. Tak to způsobem určitě vlastně nejsilnější jako opoziční strana tady. No, takže jako vlastně můžete se dát jako na druhé nevyslyšet. Takže to může být pozice. Hasiči jsou tady víc než Bacha, tak jste hasička, jste na mnohem městě. Ale jak to ale ještě jsem chtěl říct, prosím vás, tak opravujte mě, jestli se mýlím, tak ty noviny jsou vydávané za veřejné peníze, to jsou vydávané z městského rozpočtu. To město je tvořeno lidma, kteří volili 8 u 7. Když si myslím, že legitimní požadavek je, aby názory sedmičky byly v tomto poměru, aby se tam udělovaly. Ta šéfredaktorka je placená z těchže peněz. Když požadavek na to, aby ona iniciativně a aktivně vyhledávala tyhle ty názory a stavěla je třeba v poměru 7:8, konfrontaci s těma takzvaně vládnoucíma názorama je zcela legitimní. Mně se zdá, že při této požadavky je tak jasný, že nemá smysl o tom někoho přesvědčovat. Přesně to správnou cestu, jak už to položíte takhle, tak na tom druhém drátu, na co drátu bude jasně ne. Já jsem takhle zase to zkusil a
zástupci v redakční radě zkouší fakt. A nebylo by lepší, a nebylo moc, jako když na 40 stránkově zpravodaj byl primátor náš několik 9 a 10krát. A oni si teprve jako uvědomovali, že to bylo fakt kolikrát. Měli to jako naklikaný. A ono to dělá tu jejich změnu jako reálně. To je fakt, to je, jako ono vlastně, malé
ten zprávek, jak se tím začne stát, tak by jste ještě odpočinu. Pak je Praha a tam máte samozřejmě hrozně moc možností. Jako na Praze třeba vychází šestka jako oficiální, teda městský zpravodaj, a pak jsou tři další, jako vaše šestka, vás šestky a šestky. A tam se různě jako střelují a jsou to soukromé vlastně časopisy. A to už jako by to prostředí pak je samozřejmě úplně jiné, protože těch zdrojů tam je prostě, kde ty občané mohou čerpat. Dámy a pánové, já bych uzavřel besedu a vlastně zprávu o analýze, abych shrnul to nejpodstatnější. Od obsahové analýzy jsme se dostali k náznaku, kde možná by mohl být problémem, to je věc, která se týká organizace, dodávání a redigování českých novin a je to personální otázka, to znamená kvalita redaktora. Nemůžeme si asi přát, aby byl profesionální. Podobně vždycky amatér. Tudíž ani to si nemůžeme požadovat, aby byl nezávislý. Ale možná by už šlo postupem času, jak jste řekli o průžcích, na pomoci jistému odstupu od sebe sama a od těch, kteří jsou bezprostředně v nějakém jeho komunikačním nebo dokonce řídícím kontextu, jako je rada města nebo přímo pan starosta. A to je věc především redakční rady a zastupitelů. Takže to jsou opravdu jako přínosnou v tom smyslu, že jsme asi udělali první krok tady v Čechách. Nabídli jsme veřejnou debatu, část těch, kteří se mají starat o české noviny, tu není, ale zřejmě budou pátrat po tom, co se tady odehrálo. Odhaduju za nahrávacímu zařízení, že budeme mít zveřejněno a dostupné na stránkách v Českých křižovatek. Z toho důvodu se vás ptám,